Petr Kru Macháček, univerzální atlet, univerzální voják, renomovaný kouč světové úrovně, zakladatel slavného Hanuman Gymu Praha. Dámy a pánové, tenhle ten podcast, to je prostě pecka. Jdeme na to. Zdar a sílu, Pavel Macek, vítám vás u dalšího pokračování vašeho oblíbeného podcastu Semper Fortis. No a jestli je někdo Semper Fortis vždy silný, tak je to můj kamarád, kolega Petr Kru Macháček, jeden z otců zakladatelů bojových umění a sportů v bývalém Československu, legenda bojových umění, zakladatel thajského boxu a mixed martial arts, MMA v Československu a, jak já vždycky říkám, univerzální atlet, univerzální voják a renesanční člověk. Takže Petře, vítám tě ve svém podcastu. Já zdravím všechny posluchače. Děkuji. Moc jsem se na tenhle podcast těšil, myslím si, že to bude trvat tak zhruba 4 hodiny, protože je takových věcí, které mě zajímají, ty samozřejmě si toho prošel tak strašně moc a těch historek a vědomostí a zkušeností a moudrostí, které můžeš sdílet s našima posluchačima, je spousta. Já mám tady na tebe připravenou spoustu otázek a uvidíme, kam vůbec zabrousíme. Jak ses dostal k bojovkám, k bojovým uměním a sportům, když si tak vzpomeneš úplně od nejmalička? No, já jsem začal asi tím, že když jsem byl úplně pidi prcek někdy v první, druhé třídě, tak jsem začal chodit do skautského oddílu, kam mě přivedl kamarád. Bylo to na Žižkově, oddíl Albatros, 4. přístav vodních skautů. Který byl tenkrát samozřejmě schovaný pod pionýrskou organizací, už ani nevím jako kolikátou. Nicméně ten scouting tam přetrval a spousta těch kluků starších samozřejmě tak dělali jako bojový sporty. Tenkrát tady byly 4 bojový sporty, judo, box, zápas a karate, a někteří z nich byli u výsadkářů někde na vojně. A vlastně ty naše výpravy skautský tak vypadaly tak, jako že to byla prostě taková učebnice přežívání a všeho možného, kdy jsme samozřejmě dělali spoustu venkovních aktivit, jako to byly různý slaňování do jeskyní a na skalách a pádlování na vodě a táboření v lesích. No a mezi tím jako ty volné časy se vyplňovaly takovýma jako drsnýma hrama, kdy jsme hráli nejradši Kanadu, jestli jsi znal Kanadu, jak se natáhne to lano mezi dva kluky a oni se navzájem posílali smyčky, aby se jeden druhýho co nejvíc švihli, a samozřejmě jsme se přitom různě prali a to praní dostávalo čím dál jakoby lepší styl a podobu vlastně díky tomu, jak ty kluci jednotliví dělali ty různý bojový styly. Takže jsem se jim chtěl vyrovnat a začal jsem přitom dělat nejdřív karate. A postupně jsem k tomu karate přidával další a další styly díky tomu, co tam ty kluci dělali. Takže další kamarád byl zápasník, takže jsem s ním chodil na zápas na řecko-římský a volný styl. S dalším jsem chodil na box a s dalším na judo a postupně se mi to rozrůstalo, jak jsem stárnul víc a víc, a prostě tohle to bylo úžasný časy, ale celý to bylo motivovaný tím skautským oddílem, kterému jsem do dneška vděčný za veškeré svoje morální zásady, za takový ten zásadní směr mýho života určil Albatros. A oddílový vedoucí Jarda Guma Fight. Ten scouting a Foglara a celý tohleto zázemí máte společný s jedným naším společným velmi dobrým kamarádem Ivanem Mrzonkem, a i ta tvoje cesta a Ivanova cesta k bojovým uměním a sportům tak je velmi spolu souvisí, takže co ty a Ivan a Thai box a Německo a časopisy, já samozřejmě jsem slyšel spoustu historek, takže zdravíme Ivana a teď to všecko prozradíme, jak to bylo. Buď zdrav, Ivane, pokud to posloucháš, doufám, že ano. S Ivanem jsem se poznal, když jsem byl na učňáku už. Učil jsem se na zeleným pruhu jako tesař. To bylo tenkrát učiliště největší grázlů z Prahy. Nevím vůbec, jak jsem se tam ocitnul. A
To už jsem samozřejmě nějakou dobu dělal bojový umění a sporty všechny možné, co jsem mohl. A tehdy jsem měl potřebu si trénovat něco, co mi v těch bojových sportech jako chybělo. A tak jsem kolem sebe začal schlukovat takovou skupinku kamarádů, který jsem někde poznal, prostě ať už jsme se poznali na ulici nebo Bůh ví kde. A s Ivanem jsme schodili na ten stejný učňák a jeden kamarád měl v Bráníku legendární bránická tělocvična, že jo, když o tom dneska mluvím, tak měl rodiče a ty tam dělali správce v Sokolovně. No a dostali jsme tam nějaký volné hodiny. A k těm volným hodinám vlastně jsme začali natahovat své kamarády a slejzali jsme se tam a blbli jsme tam. Prostě tomu se nedá říct vedený tréninky, nic takového. Prostě jsme blbli. Někdy jsme se učili od jiného kamaráda, který přitáhnul Kubánce, který tady byli na nějakých stavbách nebo na čem kubánský dělníci. Už nevím, jak on se jmenoval, Mario se jmenoval, nebo kdo. Přitáhl David Brousel tohohle Kubánce a ten nám ukazoval vlastně bojové umění jejich speciálních jednotek, takže jsme tam různě trénovali takový dirty triky, ale samozřejmě je potřeba si uvědomit, že to byl nějaký rok 84, třeba 83, 84 a že nám bylo 14, 15 let a vlastně v tu dobu jsme se zabývali takovýma věcma, které dneska už jsou jakoby většině sebeobran normální, ale tenkrát to bylo nemyslitelné. To znamená útoky na oči, rozkrok, krk, kopy na kolena, prostě takový ty jako vitální body a byli jsme v jednom nebi z toho, že se učíme něco, co je opravdu jako zabijácký a bylo to jako super. No. Další kamarád přitáhnul pana Špačka, který dělal českou velmi zajímavou sebeobranu MS1, QS1, takzvanou branu. Špička Novák. Ano, Špička Novák. Mm-hmm. A cvičili jsme tyhle ty věci, které byly na tu dobu fenomenální a myslím si, že i v dnešní době to má jakoby stále co říct. A nebo ještě, co si ještě tak vzpomínám, když jsem přijeli první Korejci z Taekwondo, Kim O něco, Chong a Hwang Ho Young, ano. Ano, tak vlastně ty jako první, kde vlastně cvičili v Praze, tak byli u nás. Jako. Uh-huh. No, potom jsme tam měli byl to takový underground tehdejších bojových sportů, protože jsme si tam zvali vlastně kohokoliv, koho jsme potkali někde zajímavého na těch soutěžích. Třeba byl turnaj v karate a tam jsme v hledišti potkali nějakého Japonce. No tak jsme se s ním dali do řeči a vlastně... On to byl sice kuchař, ale to nevadilo. Ne, byl to Japonec, který se díval. No a potom z něj vypadlo, že má 10. dan v nějakém stylu karate. No a my jsme se ho pozvali do Bráníka a tam jsme s ním cvičili nějaké věci nějakou dobu. Takže prostě prošli jsme si tam jako hroznou spoustou zajímavých lidí. Asi by bylo super, kdyby jsme se někdy právě sešli s Ivanem Rzonkem a s Davidem Brousilem, který v tu dobu k nám taky pomalu přicházel a s těma lidma a dali dohromady třeba ty jména a vůbec ty styly, který jsme tenkrát jako si k ním přičichli. Ještě si tak vybavuju Pakua styl chození do osmičky, prostě si úplně pamatuju, jak jsme to trénovali, protože to nás tenkrát zaujalo, že na nějaký přebor v karate, který byl v hale na Pankráci, přišel borec, přihlásil se jako Pakua styl a normálně s tím vyhrál několik zápasů. Hezký. Ať upravíme mikrofon. Dobrý. Bacha na to. No, takže v zásadě počátky MMA v bývalém Československu se vážou až už k bránický tělocvičně začátkem 80. let, když se na to takhle podíváme. No to bych řekl, že 100%. Akorát samozřejmě my jsme tomu tenkrát neříkali MMA a dokonce to nebylo ani valetudo ještě. Ale prostě jsme se... Cross training to byl. Rvali tak, aby to bylo co nejvíc praktický. Hezký. No a jak ten thajský box, prosím tě? Protože samozřejmě většina lidí, posluchačů, fanoušků si tě spojí s thajským boxem. Jak ses dostal k tomu thajskému boxu?
a proč, proč tě zaujal, proč zrovna ten thajský box a proč ses pak rozhodl a proč si šel tou cestou, kterou si šel, což je, jak jsme se bavili, 50 výletů do Thajska, samozřejmě bambilion evropských světových šampionů, Hanuman Gym, prostě, když se na to člověk dneska takhle podívá, tak to jsou fenomenální výsledky, ale kde jsou ty kořeny a proč ten thajský box? No, já jsem vždycky celý život hledal věc, která je v tom bojovém umění co nejvíc praktická. Což samozřejmě si řekne každý cvičenec bojového umění. Každý chce mít to, to nejfunkčnější věc, ale prostě já jsem byl takový jako rejpal a proto jsem jako neustále osciloval mezi všemi těmi styly. A ve své podstatě jsem v ničem nedosáhl žádného velkého mistrovství. V karate mám první dan sice, ale to nepovažuji za žádné mistrovství. Ale možná, kdybych se jedné té věci věnoval hodně a pořádně, tak bych v tom byl jako možná olympionik a chtěl jsem samozřejmě být šampion. No a jak šel čas, tak jsem stárnul, že bylo 16, 17, 18. Zápasil jsem ve všem možných jakoby, stylech. A v těch, co byly v tu dobu možný, jak jsem říkal, ty čtyři styly. No a přišla vojna a já jsem hrozně nechtěl jít na vojnu, nechtěl jsem jít do armády, což je jako paradox, protože jsem pořád cvičil ninjutsu a komandos techniky a přežívání a všechno možný a nechtěl jsem na vojnu. No protože jsem v tu dobu, se dá se říct, o mě prali čtyři dukly. Jo, já jsem byl v tu dobu jakoby na lezeckým vrchu, takže jsem lezl po skalách na slušný úrovni na tehdejší dobu. Skákal jsem padákem, byl jsem v takovým jakoby zvláštním reprezentačním výběru. Dělal jsem karate a hodně jsem tenkrát jako ještě střílel ze vzduchovky. Univerzální voják, já jsem to říkal hned na začátku. No, cashby, k tomu se snažím někdy jednou dostat. A ten chtěl jsem prostě zůstat jakoby v nějaký sportovní fázi toho svého života a nejvíc jsem se těšil teda na to, že budu karatista, že budu teda v Dukle někde zašitej, strávím vojnu prostě jako sportovec. No a přišel povolávací rozkaz, no a oni si mě pozvali do Volar, kde jsem byl jako pohraničník. No, což byl pro mě strašlivý šok, protože já jsem pohraničník, co? No a já jsem měl teda před vojnou psát, což jsem uvedl do toho dotazníku, co nám dávali. A byl jsem prověřený, protože jsem pracoval tenkrát u stavební výroby ministerstva vnitra, kam mě dostal můj děda, starý komunista. Vůbec nevím, jako jak jsem se tam ocitl dál. No a tak jsem posílal podat žádosti o převelení, aby mě převelili alespoň jako někam k parašutistům nebo k nějakým jako průzkumníkům, k bojovým jednotkám. No a vůbec to mě nikdo nevyslyšel prostě. Za 3 měsíce výcviku jsem šel na rotu pěkně. No a mezi tím můj nejlepší kamarád Ivan Rzounek emigroval za svým tátou do západního Německa a posílal mi tam odsaď. Ještě, že jsi ho nechytil, ale náhradu. On naštěstí za ním byl jako na výlet, no ale chytat svýho kamaráda, to by bylo námět na film, jako jak bych po něm střílel v bažinách Šumavy. Ale bylo skvělý prostě to, jak mi začal posílat ty fotografie tam odsuď. A já jsem zůstal koukat s otevřenou hubou prostě nejenom samozřejmě na vybavení těch tělocvičen, co tam měli v tu dobu a úžasný kimona, protože Ivan cvičil karate, že jo, taky v tu dobu prostě a techniky, které se tam učil, fantastický. No ale začal mi posílat časopisy Karate Budo žurnál, ano přesně, a tyhle ty časopisy a já jsem tím listoval. A úplně jsem fascinovaně zíral prostě nejvíc na bojovníky v trenýrkách. To byla právě ta funkčnost, že tam neměli na sobě žádný kimona a chrániče velký a nic. Prostě měli jenom trenýrky a rukavice a mlátili se loktama do hlavy, stříkala z nich krev prostě a oni je nechávali pořád bojovat. To nebylo to takový to, kdy mě z karate vyhodili za přílišný kontakt prostě. Jo. A
i v boxu se stavilo, prostě teče mu krev z nosu, stop zápasu prostě, a tady z nich chcela krev, Tajci rozbitý hlavy prostě od loktů, a ten zápas pořád pokračoval. No a to mě fascinovalo, to bylo nádherný, a já jsem to studoval prostě, a tam byla třeba vyfocená fotka, jak Tajec, já nevím, kope do pytle low kick, a dneska každý zná low kick, každý fanoušek čehokoliv zná low kick, prostě všichni mluví anglicky, ale my jsme tenkrát na to zírali, jak je to možný, že teď to je proti pravidlům, že někdo někoho kope do nohy prostě, a já jsem se dal jsem si, spustil jsem si pytel a dal jsem si prostě do té polohy, jak on tam je u toho pytle, a studoval jsem to tak dlouho, než jsem přišel na to, to nebylo žádný video, že? Já jsem viděl jenom ty fotky. A studoval jsem to tak dlouho, dokud jsem prostě nepřišel na to zhruba, jak ten low kick má asi vypadat. No, co si budem povídat, bylo to prostě mavaši na stehno, a vůbec to nemělo ještě ty správný jakoby grify, co to ten low kick měl mít, ale prostě ty začátky, já jsem si ty fotky vystřihoval, dával jsem si je do notýsku, vlepoval, dával jsem si k tomu svoje poznámky. Já to mám do dneška uložený, jo, tyhle ty poznámky. To musíš něco nafotit trochu a pousnout na sociální média. Protože já to jednou chci dát do knihy svojí. No, samozřejmě, autobiografie, to už ti spousta lidí zadalo za domácí úkol. Takže jsem to cvičil nějak takhle podle těch časopisů od Ivana Rzonka, děkuji ti, Ivane. A potom jsem skončila vojna. Půl roku na to byla revoluce, otevřely se hranice. Přijel Ivan Rzonek a ukazoval nám věci, ukazoval nám první low kick tak, jak to má vypadat, ukazoval nám clinch, což bylo prostě, já clinch teda do dneška považuji za nejvíc revoluční techniku, kterou jsem se kdy naučil, jako techniku boje v clinchi, stažení hlavy a kopkovaném do hlavy soupeře považuji prostě z bojového hlediska za něco jako monstrózně funkčního, a clinch byla věc, která mě jako strašně ovlivnila v tu dobu. A si pamatuju třeba tenkrát, jak David Brousil říkal Ivanovi, prosím tě, neuč macháčka ten low kick, nebo s ním potom nevydržíme. A měli pravdu. Čím zdravíme i Davida Brousila, jestli poslouchá našeho dalšího společného kamaráda. Vidíš, a já jsem si i myslel, nebo tak spousta lidí se k tajskému boxu dostala pomocí kickboxera, že jo, s Jean-Claude Van Damme'em, kde jako všichni se neposadili na zadek z toho Jean-Claude'a, ale z toho Tong Po'a, že jo, ta legendární scéna, jak on jde na ten zápas a teď se ozývá to dunění v té budově, prostě pum, tum, tak on tam jako nakoukne do té místnosti a tam je Tong Po, ta vyholená palice, ta opice prostě vzadu, ten copan, a teď tam kope do toho betonového sloupu a teď všichni, ty jo, tak to je fakt hustý, jako to je skutečně to nejtvrdší bojový umění na světě. Ovlivnilo nějak tě takhle filmy, nebo zrovna třeba konkrétně tadyhle Tong Po a kickboxer? Já mám dojem, že ve svým podstatě si tady na to, samozřejmě sledoval jsem to, ale nevybavuju se to na tu scénu, jako já mám dojem, že to přišlo už potom, když jsme tohleto dávno všechno znali a už jsme to cvičili, ale že to přišlo, to se schválně potom podíváme někde na Google, kdy tenhle ten film... Já myslím, že možná to bude, že máš asi pravdu, že to je třeba 1990. Možná ještě později. Je to možné. Možná ještě později, že to vylezlo až takhle, a proto je to nás úplně až tak jakoby podle mě ne úplně ovlivnilo, protože už jsme to znali. Ale kdo nás tenkrát hodně ovlivnil, a toho bych moc rád zmínil, David Brousil, nevím už ani přes koho se seznámili, přitáhl syna českých emigrantů do Holandska, nějakého Tomase Sovu. A ten Tomáš Sova dneska žije v Čechách a podle mě vyučuje Wim Hof metodu, tak prostě je to náš velký kamarád. Tak zápasil v Holandsku kickbox, a samozřejmě Holandsko byla meka kickboxu, jasně, absolutní, holandská škola. Přesně, jo, to
Holandsko bylo první, který vlastně vycestoval s těma tvrdýma karatistama do Japonska, z Japonska se vraceli přes Tajsko, přitáhli to do Evropy, Tom Haring, Jan Plas a teď mi vypadlo jméno toho třetího, to je jedno, to se dá dohledat. A teď jsem si utrhl trošku nít, to nevadí. No a vlastně tenhle ten Tomáš Sova, tak vlastně už byl kovaný kickboxer v plnokontaktním stylu a začal s námi trénovat a ten nám taky ukázal úžasnou spoustu prostě vědomostí, věcí, které tou praxí, my jsme to znali, ale když nám to potom ukázal vlastně v tom, jak to měl najetý z těch zápasů, tak to hodilo tomu úplně jiný rozměr a začali jsme ten sparring dělat tak, jak se má dělat. I tak bych řekl, že právě ta tvoje cesta, řekněme to, že jsi musel analyzovat ty fotky a ty techniky jakoby z těch časopisů, tak myslím si, že nastartovala pak i tvoji následovnou kariéru, protože já mám možnost tě sledovat, jakým způsobem cvičíš a jakým způsobem se učíš a vždycky vidím, jak se prostě zamyslíš a teď už ti to v hlavě vjede a teď si to házíš do šuplíčků, pak se zeptáš vždycky na nějakou věc a ona vždycky dává smysl. A je to prostě ten dobrý typ té otázky, takže já vždycky tak zůstanu jenom stát a říkám, tyjo, jemu to fakt pálí, jako jo. A i když se bavíme takhle, jak si analyzoval různé techniky, videa, zápasy a tak dále, tak myslím si, že tohle to je tvůj velký dar, že se umíš prostě podívat a vidět tam to, co je důležitý. Jo, že někdo uvidí, já nevím, zadní direk nebo kettlebell swing a teď vidí máchání nějakou železnou koulí mezi nohama nebo nějaký úder pěstí prostě, ale ty koukáš, aha, tak nohy dělají tohle, kyčle sem, jo, břicho, a teď co tady? Jo, a to myslím, že je tvůj ohromný dar, jako jak pro tvoje osobní cvičení, tak pak i pro výuku. Děkuju moc, děkuju, to si hrozně považuji. Já si myslím, že to byla taková znouzecnost, ne, že by to nebyl úplně ten dar, ale že to zešlo z toho, se vrátím znova k tomu začátku na chvilinku. Jak vlastně jsem byl poprvé, já jsem napsal tenkrát dopis tehdejšímu prezidentu Evropské asociace Muay Thai, že jestli bych sem k němu mohl přijet učit, byl to pan Detlef Turnau, který žil v Romerskirchenu na hranicích mezi Německem a Holandskem. A on mi odepsal, že můžu přijet samozřejmě kdykoliv. No samozřejmě netušil, jako, že jsem chudej kluk z komunistické země prostě, takže jsem přijel stopem s baťohem, konzervy, lihovej vařič a řekl jsem, tak jsem tady, přijel jsem se učit. No a neuměl jsem slovo německy, neuměl jsem anglicky, neuměl jsem prostě vůbec mluvit, vůbec. A měl jsem sebou slovníčky německo-české a anglicko-české a pamatuju si na tom stopu, jak jsem se naučil větu Ich möchte fahren nach, jo, chci jet někam, jo, takže Ich möchte fahren nach Düsseldorf, ja, a prostě a teď jsem vždycky sednul, vypálil tuhle tu větu tomu řidiči, který mi zastavil. A on mi říká, OK, tak si sedni a teďka on si se mnou chtěl hrozně povídat a já jsem se na něj jenom tak jako usmíval a nebyl jsem schopný s ním komunikovat jakoby slovama, ale naučil jsem se komunikovat jako rukama, nohama, jak se říká. No a samozřejmě přijel jsem na ten trénink a Detlef nechápal, jako co tam chci dělat, když nejsem schopný komunikovat. Že? A já jsem s ním komunikoval, že jsem se zase, jako vypsal jsem si ty věty na papírek, co jsem chtěl vědět, a když on mi něco chtěl říct, jako, tak mi to řekl, a když jsem nevěděl, tak mi to ukázal, já jsem si to přeložil. A že jo, žádný internet, nic nebylo tenkrát, takže jsem si to musel vyhledávat ve slovníku. Uměl jsem jenom blbě rusky ze školy a musel jsem všechno okoukávat. A to je to, co třeba u dnešních svých žáků prostě naprosto postrádám. Takový ten nejprimitivnější a nejpůvodnější systém výuky, takzvaný opičení. Jo, já vlastně svoje děti, mám 5 dětí a svoje děti nejčastěji učím tak, že držím hubu a když je učím nějaký pohyb, tak prostě jim to ukazuju. A chci po nich, aby to zopakovali. Někdy jim to jako samozřejmě trošičku vysvětlím, ale hlavně ukazuju a chci, aby se opičili po mně, aby tohoto opičí metodou prostě se zlepšovali. A to vlastně jsem dělal tenkrát já. Já jsem kolikrát jako seděl u tréninku profíků nejdřív, měl trénink profíci a potom jsme měli trénink my jako nováčci. A já jsem tam seděl celou dobu
a do těch svých notýsků pracovních, já mám takový jakoby propracovaný systém kreslení panáčků, mm-hmm. jo, kde vlastně na ty panáčky, které vypadají podobně jako jako krejčovský figury, mm-hmm. tak vlastně si různýma šipečkama píšu, jako ukazuju směr pohybu, zpevnění, protažení dopředu, dozadu, prostě kam to má jít, jako v jaký rotaci, kam se ten panáček pohybuje nebo nepohybuje a takový. A vlastně systémem těch panáčků jsem si kreslil ty různý pohyby, co oni tam dělali, různý kombinace, přechody, údery, prostě útoční věci, obranné věci. A samozřejmě jsem sledoval i toho Detlefa, jakým způsobem s těma lidma pracuje, mm-hmm. a nerozuměl jsem tomu. Musel jsem to všechno vnímat a proto i do dneška já spousta lidí mi říká, jako jakým způsobem se dívám třeba na videa ze světa, já si nikdy nepouštím zvuk, mě to nezajímá, jakou řečí mluví ty lidi, já si pouštím třeba zápasy nebo výukovky nebo takhle. Samozřejmě je to hrozný handicap, jako blbě mluvím dneska už mluvím anglicky, mluvím německy, francouzsky se blbě domluvím, tajsky se blbě domluvím, ale je to takový, jsem samouk prostě a mluvím jak masa bobit chytrý, já jít do lesa, ale domluvím se vošem dneska, blbě čtu, ale rozumím docela a mluvím. Nestydím se, ale samozřejmě jako když mám poslouchat nějaký výukový video nebo něco takového, tak mě to sere, že rozumím třeba polovičku nebo dvě třetiny a to je málo. Ale mám rád, když se někde ukazuje, nemám rád ty mluvící videa, mám rád, když se ukazuje a když se ukazuje, tak tam jsem doma, protože to si umím nakoukat a když jsou to složitější věci, tak si vytáhnu svůj notýsek, který sebou nosím do dneška a pořád si tam jako zakresluju věci. Teď mám teda nový, ještě ne úplně popsaný. A zakresluju si věci a učím se pořád tímhle tím způsobem, že si pořád kreslím, protože to mám tak prostě naučený. A to je vlastně problém té dnešní generace, že všichni mluví, žvaněj, místo aby drželi hubu a makali. A neumějí, já ukážu jednoduchou techniku a oni to neumějí zopakovat. A mě to hrozně. Neumějí to nakoukat. Jo, neumějí to nakoukat, hrozně mě to deptá. Jako. Já myslím, že už tam není ta motivace, víš, jako my jsme měli právě to, že tady nebylo nic a teď prostě někdo přijel a říká, kluci, tohle je low kick a my všichni, wow, kluci, tohle to je clinch a my, wow, ty, co je tohle. Pak když přišlo MMA, hele, tohle je mount a z mountu se dostaneš takhle, ty, aha. Jo, a že dneska už je prostě to všude dostupný na všech YouTubech a už tam není ta motivace úplně, co jsme měli. Ale k tomu se dostaneme. Tajsko poprvé a jak se trénuje v Tajsku? Co tě překvapilo? A nebo když tak vůbec se podíváš na ten trénink, jak se trénuje v Tajsku, jak bys to tak nějak popsal a schnul? Trénink tajského boxu v Tajsku. Když jsem trénoval nějakou dobu už u Detlefa Turnau, a trénoval jsem tam s tím, že chci být já největší šampion na světě, chci být největší hvězda, bojovník. Ve své kariéře jsem nakonec udělal 3 zápasy v tajském boxu a poslední zápas jsem měl v roce 2001 ve Švýcarsku. 2 jsem vyhrál, 1 jsem prohrál. Jenom k těm dohadům, který kolují občas na sociálních sítích, kolik jsem měl nebo neměl zápasů, protože často se říká, že jsem neměl jediný zápas, tak jako ano, měl jsem 3 zápasy, což na tu dobu bylo slušný teda, protože v tu dobu žádný Čech neměl žádný zápasy. Jako. Ono to vlastně bylo tenkrát tak, že jsem odjel do toho Německa, tam jsem za to, že jsem tam mohl trénovat, tak jsem spal v té tělocvičně ve spacáku, vařil jsem si před tělocvičnou na tom liháči pěkně fešusu, což mi nevadilo, že byl jsem starý scout, a 2x a 3x denně jsem tam uklízel prostě. Jo. Vždycky jsem trénoval třeba 14 dní tam a potom jsem přijel do Čech a potřeboval jsem vydělat peníze zase, abych tam nějakou dobu měl z čeho fungovat. Takže jsem tady dělal veškový práce jako horolezec, takže jsem vždycky visel někde na stožárech a brousil a natíral a brousil a natíral. Ne, David brousil. Tak kartáčoval a natíral a vydělal jsem na tu dobu jako slušný peníze, jako, který já samozřejmě byl tak akorát na to, abych tam jakoby v tom Německu přežíval, měl na to, aby jsem si tam nakupoval čerstvý potraviny a nemusel jíst pořád jenom ty konzervy. No a mezi tím, co jsem byl tady v Čechách, tak jsem vždycky trénoval
No, potřeboval s někým trénovat, že? Abych nezapomněl to, co jsem se tam naučil. Tak jsem se začal vytvářet z těch kamarádů, kteří původně byli v tom bráníku, a potom se začal, na to začali nabalovat další a další. A tím jsem se dostával vlastně, protože jsem obcházel různý sportovní soutěže, už to bylo po revoluci, otevřený hranice, a už se tady jako objevovaly nový a nový styly. Bylo tady kung fu, Roman Hladík, různý styly, Ivan rozjel VTčko, tedy Wing Chun, tehdy, s který jsem s ním taky trénoval, vlastně ve finále to bylo skoro 7 let, co jsme trénovali spolu Wing Chun. Už ani nevím, jaký stupeň jsem tenkrát dosáhl. No to Ivan to bude mít někde v záznamech. Já se ho zeptám. A trénoval jsem jako, nebo už se tady tvořilo spousta soutěží a já jsem obcházel ty soutěže a typoval jsem si ty lidi, kteří by byli tak nějak vhodný pro ten thajský box, ten plnokontaktní, surovej kontaktní styl, který mě hrozně bavil, tou nespoutaností, prostě tím minimálním omezením pravidel a tou syrovostí, tou praktičností, to bylo prostě skvělý. Takže jsem si typoval tyhle ty kluky prostě a po těch soutěžích jsem si šel jsem za ním a oslovil jsem je prostě, jestli se mnou nechtějí trénovat, že prostě cvičím takovýhle styl. No a bavil jsem se ještě tím, že jsem obcházel tělocvičny. Mnohdy se mnou právě byl i Ivan Rulnek nebo David Brousel, obcházeli jsme tělocvičny a vyzývali jsme vlastně tam ty místní bojovníky těch různých stylů k těm tréninkovým zápasům, což samozřejmě byly bitky na život a na smrt skoro samozřejmě, jo. Ale bylo to dobrý. No a mlátili jsme se takhle a vlastně ten styl, který jsem přivezl, Muay Thai získával víc a víc na popularitě. No a já jsem ty kluky začal sebou už vozit do toho Německa, aby trénovali se mnou. No a jednoho dne jsem zjistil, že nemám jedno, dva sparring partnery, ale že jich je 30-40 a že jim to kurva jde. Jo, a Detlef mi říká, hele Peťo, jednou se se mnou sednul, to už jsem docela rozuměl, a říká mi, hele, ty máš jako obrovský dar, no možná mi to někdo i tlumočil. A já říkám, no a jaký, co se děje, jako teď jsem čekal, že mi řekne, že prostě mě vysílá na nějaký šampionát, protože už jsem měl za sebou ty dva zápasy, že jo, tak prostě, a on mi říká, hele ne, jako ty máš, můžeš být šampion, seš talentovaný, prostě úžasný, pracovitý borec, ale ty máš dar, který nemá jako mnoho lidí, máš dar učit lidi. A já jsem na něj zůstal koukat, úplně opařený, jako. To jsem věděl, že, jako, že mi jde jako trénovat lidi, ale jako, že bych na tom chtěl stavět svůj život, no to vůbec. Jako. Já jsem chtěl být šampion. Že? No a on říká, hele, podívej se na ty kluky, který si přivez. No a zrovna jsme jeli na zápasy někam a tam vlastně vždycky, když jsme přivezli Čechy jako do Německa na zápasy a do Holandska, tak vlastně místní noviny psali titulky. Český trenér by si měl vozit své svěřence v klecích, bojujou jako zvířata, jo, všechno vyhráli v prvních kolech KO, jo, a prostě já jsem tam ty kluky úplně jakoby bez zápasových zkušeností stavil do zápasu proti 10-15 zápasovým klukům a vlastně všechno jsme vyhrávali KO, strašně hladový, agresivní styl, jednoduchý, prostě účinný. Já jsem do toho pustil. Jeremy Hanuman do dneška pověsnej. No, už tolik nám to nefunguje, no. Ale už to přečetli, ale tehdy to bylo prostě naprosto revoluční i v tom Německu a my jsme to tam hrozně tloukli. A teď se pomaličku oklikou dostávám k tomu, jak jsem se dostal do toho Thajska. A proto je... Okliky jsou vždycky zajímavé, no? Takže spousta zábavných historek. Tak... Si říkám, jako beru ten rozhovor, jako kdyby to měl být, no, jeden z mých posledních. A Detlef mi říká, hele, teďkom v Thajsku je poprvé v historii vůbec se Thajsko otevírá světu. A to je thajský box, je thajský klenot, jo? Je to národní sport. Národní poklad. Muay Thai. A vlastně tehdy se vlastně Muay Thai poprvé otevřelo světu a univerzita thajská otevřela vlastně zástupcům jednotlivých zemí možnost, aby přijeli a učili se na titul kru. Což by nemělo být jenom oslovení jako trenér a učitel, ale mělo by to být vlastně podložený tím studiem na té univerzitě. A já říkám, no tyjo, tak to by bylo krásný.
se tam dostat někdy a on, hele, já ti na to přispěju trošičku, jako protože věděl, že nemám prachy. Mm-hmm. A já říkám, hrdej samuraj, že já si na to prostě někde vydělám těma výškovkama. No a slovo dalo slovo, sehnal jsem nějaký prachy od kamarádů, něco jsem si vydělal, něco mi přispěl tehdy Detlef Tirnau. A já jsem vzal jednoho svého žáka, jednoho ze svých prvních žáků, Honzu Vávru, dneska slavného trenéra z KTS O Praha. A v tandemu já trenér a on bojovník jsme letěli do Tajska, kdy já jsem vlastně každý den ráno vstával v 5 hodin a jel jsem na univerzitu prostě se učit a Honza chodil každý den dvakrát do kempu a trénoval vlastně klasicky v tajském kempu. A vlastně po 5 nedělích vlastně jsem tam ukončil to studium na kru, dostal jsem titul kru a jeli jsme ještě s Honzou na Pattaju se na týden jako zrekreovat a tam vlastně jsme potom letěli zpátky do Čech. Jako, měli jsme tam z té doby samozřejmě ještě spoustu příhod a vlastně od té doby jsem byl v Tajsku ještě 51krát a většinou to bylo jako tréninkový nebo zápasový pobyty. No a jaký je ten trénink v Tajsku? Jako takový ten opravdu klasický tajský Muay Thai, jako by řekněme. No, když to srovnáš třeba s tou holandskou školou, nebo Německo, Holandsko versus jako Tajsko, ten jakoby autentický Muay Thai. Jak to tam vypadá v Tajsku? On se to pořád jakoby samozřejmě přizpůsobuje světu a zvlášť v posledních letech trend MMA ovlivnil i Tajce, který jsou velmi tradicionalistický, ale i tak jako dá se říct, že největší rozdíl je třeba proti Holandsku, kde v Holandsku se dneska trénuje třeba už jenom 45 minut nebo hodina intenzivního kickboxingu nebo thai boxingu, kde se taky trénuje s koleny, ale většinou bez loktů. Velmi intenzivní hodina je to, tak v Tajsku jsou tréninky až 3hodinový, které jsou jakoby jinak postavený. Za prvé je to v obrovském horku, samozřejmě je tam neustálá teplota okolo 40 stupňů a vlhkost dosahuje velmi často 90 až 100%. A ten trénink většinou začíná tak, že člověk jde běhat kolem kempu v nějakým kolečku a většinou to vychází na 5 kilometrů, což vlastně, ale je to takový jakoby poklidnej výklus poměrně, jakože to nikdo nenakopává, takže se to běží tak 45 minut. Potom se přijde, skáče se ještě na švihadle, většinou 5 kol po 5 minutách. Potom se stínuje, většinou tak 3 kola po 3-4 minutách a potom se jedou většinou lapy. Lapuje se tak 5 až 10 kol po 4-5 minutách, velmi intenzivně. Hlavně je to se zaměřením na zadní ruku, zadní nohu, zadní round kick. A samozřejmě záleží na stylu a záleží na tom, kterým kempu. To jsou kempy, které se zaměřují jenom na klinče, třeba na práci loktů, kolen, na zkrácení toho soupeře. Jsou kempy, které naopak jako pracují z dálky, to znamená ty dlouhý přímý kopy, jako front kick, udržet toho soupeře co nejdál od sebe a zasahovat do dálky. A potom jsou kempy, které se specializují třeba speciálně hlavně na profi boxing, tedy rukama. To je Tajci, možná se to moc neví, ale Tajci v lehkých vahách ovládají do dneška vlastně žebříčky profesionálního boxu. Hezky, a to se často říká, že jako thai box ty ruce nemá nic moc, že teda má ten clinch, ty kolena, ty kopy jako a vydá, taky to jsou mýty, že jo. Ano, ano. A ještě jako dokončím tu myšlenku, že vlastně a na konci vlastně tohohle tréninku málo kdy se spáruje, protože Tajci zápasují 2 až 3krát týdně, jo. Nemůžou být rozbitý. Takže se nemůžou rozbíjet, málo kdy se spáruje, ale hodně se klinčuje a na konci tady toho tréninku, kdy každá ta část by mnohdy ve světě už byla samostatný trénink, tak vlastně se ještě klinčuje a klinčuje se velmi, velmi intenzivně a dlouho, třeba 3/4 hodiny se klinčuje, že se střídají pořád noví a noví čerství soupeři a
to byla věc, která mě fascinovala nejvíc, kdy 12-letý kluci prostě mě dokázali naházet, nestáhnul jsem jim hlavu, prostě nedokázal jsem je vohnout. Ta ocelová šíje toho dítěte byla pro mě fascinující a ta tvrdost a ta neuduchající jako... ten tlak v tom klinči je neuvěřitelný. Jo? To byla věc, prostě, která mě dostala nejvíc. Ten thajský klinč, prostě, to je fenomenální věc. Můj kamarád David Rogers, měl si možnost ho tady potkat u nás v tělocvičně, který je samozřejmě tradiční bojový umění, MMA, zbraně a tak dále, jezdil často trénovat do Tajska, tak říkal, že byl překvapený, že když už se tam sparinguje, takže jedou lehký ty sparingy. Že to není taková štípaná, na jakou byl zvyklý prostě z jiných gymů, a že právě říká, no hele, ale já zápasím dvakrát, třikrát týdně, já se nemůžu doštípat v tréninku, pro mě je jakoby ten těžký trénink je pak ten zápas. Je to přesně tak, oni jedou spíš takový jako vychcávky, kdy jako i ten tajský trénink, Tajci jsou jako děti. Oni jsou neuvěřitelně dobrosrdeční lidi. V posledních letech už je tam vidět vliv toho západu čím dál víc a už to není takový, jako to bylo v tu dobu, kdy jsem tam začal jezdit, kdy opravdu Tajsko má na letiště napsáno Land of Smile. Jo, a je to tak, prostě je to země úsměvu a oni milujou dělat si legraci. Já jsem často zažil a vrátím se za chvilku k tomuhle, jenom tam si myslím, jako, že je důležitý, aby to zaznělo. Já jsem často zažil to, že jsem tam přišel já, chudej kluk z Čech, neměl jsem prostě peníze, jako mnohdy jsem neměl ani na pobyt a musel jsem si přivydělávat, takže jsem tam vodil český bohatý turisty nebo i cizí jakoby po místech, kterým cestovky neukázaly, takže jsem si přivydělával, rozlepil jsem inzeráty a dělal jsem takovýhle věci, nebo jsem si přivydělával i v kempu, že jsem lapoval farangy, tedy cizince, který Tajci nechtěli lapovat, to znamená tlustý, velký, bílý Holanďany a Němce, který drobní Tajci nechtěli lapovat, tak já jsem je tam lapoval jako za Tajce a za to jsem odvedl provizi kempu a něco jsem si nechal a přivydělával jsem si takhle na letenku zpátky. Ale ještě jsem si utrhnul něj, co jsem to chtěl říct. Jak se trénuje v Tajsku? Bavili jsme se o tom sparingu, že ty sparingy že jsou lehčí, že to není jako váštípaná. To je jedno. No, ale ještě jsem chtěl říct to, že ty Tajci vlastně velmi často, že oni začínají svou kariéru jako děti, jako 12-13 letý děti, nastupují v profi zápasech a za svoji kariéru udělají běžně kolem nějakých 200-300 zápasů. To je takhle. Ale oni končí třeba v 22 letech, kdy je vrchol jejich kariéry a tam ukončí kariéru a potom už pokračují buď většinou ve svým civilním životě nějakým, že jdou dělat jinou profesi, anebo zůstanou v tom kempu jako trenéři a pomáhají dál. Ale oni to i vědí, že ve 20 letech už je konec kariéry a končí. Kdežto v západním světě většina lidí kolem 20 let začíná, že jo, teprve. Jo, ale samozřejmě jako špičkoví zápasníci ze západu udělají za svůj život maximálně dosta zápasů, nebo 100 zápasů je takový, jakoby už velmi, velmi slušný extrém, jako ve vrcholu. Třeba náš nejlepší zápasník Jirka Žák, tak ten má přes 100 zápasů, Ondřej Spejbl Hutník, ty mají taky oba dva lehce přes 100 zápasů, ale to je tak jako ve světě, už je to jako extrém. Říkám Tajci 200-300 zápasů a ve 20 konec, jo, jako to je velmi zajímavý tohleto. No já co si pamatuju, tak v 90. samozřejmě jako Thai box a Thai boxeři byli obávaný vejci a tak jako na začátku, že jo, v těch 90. přišel ten zadní direk, levej hák, low kick a prostě lidi padali, tak Thai boxeři byli ti nejobávanější, ale pak přišlo MMA a pak najednou prostě se tam potopil dolů a hodil tam ten double leg takedown a pak přišel do mountu, do vítězný, že jo, a rozjel tam bomby a frajer se přetočil a najednou ten ho uškrtil a všichni se posadili znovu na zadek. Řekl bych, že přišla znovu jakoby revoluce, co se týče těch bojových sportů a zbytek je opět historie. No a ty si stál u kolébky thajského boxu a stál si u kolébky MMA, Mixed Martial Arts, a tenkrát se tomu říkalo díky UFC Ultimate nebo Vale Tudo, tak co tě tam přitáhlo jako MMA? Jaký je tvůj příběh s MMA? Už na tom prvním pobytu, kdy jsem byl v Tajsku s Honzou Vávrou, tak jsme v jednom kempu potkali amerického pilota, bohužel už se nepamatuju jeho jméno,
A to byl blízký přítel rodiny Gracie. A on nám na hotelovém pokoji po jednom nějakým večerním povídání, tak se jal ukazovat techniky z brazilského jiu-jitsu. Bavíme se o roku 1991. Hezky, to ještě před UFC. To je, ano, přesně to tak. To bylo 93. bylo první UFC. A já mám pár fotek, kde nám ukazuje guard, half guard, kimuru, hezky, gilotínu, něco takového, jak na mě, tak na Honzovi Vávrovi, takže já jsem v tu dobu měl samozřejmě průpravu juda, zápasu jak řecko-římskýho, tak volného stylu. A tyhle ty techniky mi byly blízký a jak jsem podotýkal předtím, tak jsem hledal celý život jako praktické věci a tohle to přesně zapadlo do té mojí skládačky, takže jsem se od té doby o to už začal hodně zajímat a už jsem vyhledával ty informace od toho 91. a už jsme se takhle prali. Zkoušeli jsme ty techniky, co nám tenkrát ten americký pilot, který tam byl na základně a chodil si trénovat thajský box, tak co nám ukazoval. A samozřejmě potom při každém dalším pobytu v Thajsku, tak tam byl vždycky někdo z Ameriky, kdo brazilský jiu-jitsu dělal. A my jsme tomu tenkrát říkali bradžucu. Jo, protože tak se tomu říkalo prostě bradžucu, brazilské jiu-jitsu, bradžucu. A nikdo tomu neříkal tehdy ještě BJJ. Jo, a trénovali jsme to. No a potom jsme se dozvěděli o brazilským bojovým sportu a řekl bych, že snad i národním stylu, což bylo valetudo. Anything goes. Jo, a zápasy téměř bez pravidel. Přesně tak. A to mě naprosto uchvátilo. Stejně tak taková vsuvka jako v pozdější době jako Dog Brothers. A hodně jsem zešílel do toho. Prostě jo, to valetudo, kde se směly údery hlavou, kde se směly útoky na genitálie, kde se směly rotační páky na nohy, různý páky na nohy. Nebyly chrániče. Přesně, nebyly chrániče. Zápasy bez rukavic, že jo? Byl jenom suspenzor. Bez váhových kategorií. Bez váhových kategorií a zápasili muži s ženama. Cože, to ani nevím. To nevíš? Fakt, jo. No, doporučuju no, třeba... No, bych chtěl nějakou ostrou rákosku teda, jako... No, doporučuju třeba najít si na internetu Rio's Heroes. O, já vlastně jsem viděl jednu dámu s nějakým pánem a docela si ho dávala. Teda. No, bylo jich víc, no, bylo jich jo. Víc, no ty, to... Brdě. Těch bojovnic... Tolik ke křehkým stvořením. Ano, tak... Jako rozhodně heslo, který jsme začali používat v té době, což se velmi jako protiví mým rytířským zásadám, staví se jako chlap, tak dostane jako chlap. Jo, tak prostě v tu dobu to dostalo úplně jiný rozměr, protože když vidíš ty Brazilky, prostě, který tam domlátili prostě chlapa mnohdy i těžšího a technicky zdatnějšího, tak prostě to bylo neskutečný. No a valetudo bylo je předchůdce vlastně dnešního UFC. Původní zápasy, které byly v Brazílii, kde se konaly celé turnaje ve Valetudo, tak to už jsme tenkrát dávno trénovali tady v Čechách a v Praze. V roce 1994 jsem jo, teď doufám, že jsem trefil dobře ten datum, když tak mě omluvte, snad to nebylo jindy. Jsme uspořádali v Praze na Slavii první turnaj. Myslím, že to bylo pozdějiš. Ještě pozdějiš? Já myslím, že by to mohl být tak třeba 90... No, ale bude to blízko, možná 95... Ale já jsem tam byl samozřejmě, že? Jo, jo, jo. Já si to pamatuju. To jsi byl mladý hoch? No, to jsem byl mladý hoch, no. Tak si pamatuju Universal Fighters Praha. Že? Ano, to byla moje odnož Hanumanu, že měl jsem jako oddíl thajského boxu Hanuman Gym Praha a vlastně pro ty kluky, kteří chtěli dělat se mnou valetudo, tak jsme vymysleli jakoby oddíl Universal Fighters Praha, teda univerzální bojovníci a... Pro mě to vypadalo jako takový tajný projekt, jo? Protože samozřejmě jsem tě znal jako slavného kouče thajského boxu, ale teď najednou ty valetudo, ultimáty, všechno, tak jsem říkal, tyjo, co to je, a teď nastupujou za Universal Fighters Praha a říkám, moment, tak jako co Hanuman, že jo, aha, takhle to bylo. A oni tam byli vlastně kluci z Hanumanu, aha. Že jo, jako moji první bojovníci byl třeba Viktor Petrlík, dneska slavný trenér, jednodobu reprezentační trenér a dneska slavný trenér Lana Gym Praha, mimochodem jeden z největších talentů, který jsem kdy měl v ruce, Viktor Petrlík, prostě úžasný thai boxer a měl našlápnuto na neuvěřitelnou
jeho kariéru. Tam ještě byl Zelinka, tam byl. Peťa Zelinka, první bojovník na českém území, který bojoval bez pravidel a bez rukavic. Mm. Bojoval proti českému emigrantovi Leoši Kratochvílovi, který dneska žije v Austrálii. Doufám, že to Leoš uslyší, protože jsme stále v kontaktu na sociálních sítích. To všem těm klukům pošlem, co je tady zmiňujeme, protože to je samozřejmě historie velká. Že? No to bylo, hele, já hrozně rád na ty doby vzpomínám. No potom samozřejmě Patrick Bestie Junger, který udělal potom kariéru jak v thajském boxu, tak i v MMA, no v ultimátních zápasech. Potom Martin Scholz, to je samozřejmě známá persona, to prostě všechno moji odchovanci, nebo kdo ještě, koho bych mohl ještě zmínit z téhleté doby. No, měl bych zmínit určitě, já na někoho zapomenu, protože jsem úplnej blbec na mé, na to víš, spousta úderů do hlavy za ty léta, dneska jsme se o tom bavili, to umírají ty mozkové buňky, ale vlastně byly to v báječné době a v tu dobu jsme uspořádali tenhle ten turnaj, kde jsme vyzvali různý borce z různých karate oddílů, kickboxů a všeho možného, co tady tehdy bylo, a všechno jsme to vyhráli. A bylo to... Myslím, že jste měli nefér výhodu tím, že jste měl od toho 91. už prostě nastudovaný a teď jako bylo to přesně jako v těch prvních UFC, že jo, v tom 93., kdy tam nastoupil boxer a Savate zápasník a sumista a prostě čistý boxeři, thai boxeři a tak dále, no a najednou prostě týpek, že jo, sidekick, boom, do klinče, na zem a teď jako uškrtit někoho, ležíš na zádech, on je na tobě a ty mu dáš triangle a všichni, co to je, jako to jsme nikdy neviděli, že jo, armbar z gardu, že jo, lidi plácali, co si pamatuju, i v mountu, že jo, jako ani jenom Hoyce Gracie na někom ležel jenom v mountu a prostě týpek už to odplácal, protože absolutně nevěděl, která bude. Přesně tak. Takže udělal jsi to rafinovaně, udělal jsi to velmi chytře, oni ti spadli do pasti stejně jako Gracieovcům v tom prvním UFCčku. Jsi mazenej, to se mi líbí, kruh. Vyberu si jakýho soupeře, který ho porazím, že jo? Protože já jsem tam byl a my jsme tam byli, to bylo jak zjevení, jako jo, protože ty postojový sporty, samozřejmě už tady byl kickbox, Thai box se tady rozjížděl, že jo, brutálně, a teď najednou přišlo tohle a to bylo zase najednou úplně něco jiného. Úplně jiný flow celého toho fightu, úplně jiná dimenze, jak v tom klinči, najednou zem, že jo, údery na zemi, submission na zemi, a vím, že jsme na to s kamarádama koukali a pak jsme doma zkoušeli, jako co teda dělat z toho mountu, že jo, vymýšleli jako pokus omyl, že jako no a já bych ho tady takhle celá praště, samozřejmě, že to byly všechno totální jako kraviny, že jo, dneska už jsme někde jinde, takže takový byly začátky. Mimochodem, pamatuješ na to, že vlastně původně nebyly zápasy časově omezený? Aha, ano, jasně. Vlastně nejdelší zápas udělal vlastně můj bojovník Karel Tiger Svěchota, dneska žije v Anglii, 57 minut v kuse zápasili, teď už nevím s kým, ale on nám to určitě napíše, až to potom bude na sociálních sítích. Už nevím, s kým to bojovali, ale úžasný zápas, to nebylo jenom, že by... S Danem Bartákem. Možná s Danem Bartákem. Protože to je další z takových známých fighterů, jako by z té doby, já jsem na něj hodně chodil, na Brumlovku, že jo. Aha, Brumlovka. Já myslím, že to mohlo být s Danem, no, protože si pamatuju, pokud mě paměť neklape, že byly stejná, neklame, že to byla stejná váhovka. Ano, oni zápasují, že jo, s Hammerschmidem. Hammerschmid, ano. S Danem Bartákem a ještě tam byl někdo známý. Tady v té době byli známí bojovníci. Petr Maj možná z Jihlavy ještě, no Střebíče vlastně, pardon. A tyhle ty bojovníci, to byly prostě báječné doby. No a všechny vlastně ty turnaje, které jsme tehdy dělali, já jsem pořádal 12 Luceren, byl jsem v několika promotérských společnostech, pořádali jsme jak tyhle ty ultimátní zápasy, tak i thajský boxy, a to byly jakoby velmi zajímavý časy, jaký pionýrský. No, no vychoval si spoustu nejenom skvělých fighterů jako coach, ale vychoval se i spoustu coachů, protože dneska ty nejslávnější jména na scéně, které tady fungujou, tak jsou původně tvoji žáci. Jak se na to díváš? A byla to i otázka, kterou se ptali tvoji fanoušci na těch internetech. Jak to cítíš jako coach, když pak jako teda někdo od tebe odejde a založí si vlastní školu a učí svoje žáky, tak jak to máš?
No, já jsem se pořád tady s tím jakoby úplně jakoby nedokázal stotožnit, že prostě ty děti vyletí z toho hnízda. Jo, že samozřejmě je to normální vývoj a mělo by to tak být, ale prostě každý jsme nějaký prostě a já mám tady v tom pořád takovej takový smutný pocit, že by ty děti měly zůstat prostě v tom hnízdě a když skončí tu svoji kariéru a pomáhat v něm dál, prostě moje utopická idea je prostě to, aby když vychovám borce, který odzápasí tu svoji kariéru, zůstane v tom mým klubu a bude ho prostě rozšiřovat a zvelebovat dál, bude ukazovat těm mladým novým hanumanům, jak se to naučil on, ale myslím si, že to je otázka ega těch jednotlivých borců, který prostě potom odejdou a snažit se mně ukázat, že to umějí líp, ale já třeba nechápu, proč to neukážou. Ano, ať mi to ukážou, ale ať mi to ukážou u nás v klubu. Já jim klidně ten volnost a tu svobodu toho dám, jako já nelpím na nějakým... Já myslím, že to je takový přirozený dospívání, tak jako prostě jako v pubertě to jako chceš dělat jinak než ty rodiče, že jo? Takže je to přirozený vývoj a myslím si, že tam pak ale nastane oblouk, to znamená, někdo u tebe cvičí a je dobrý a pak vyhrává, pak si říká, no ale já bych to dělal líp a dělal bych to jinak a tak si založí vlastní klub a třeba to dělá jinak a třeba to dělá i líp, ale to, co je pak důležitý, že tam je pak ten návrat a ten oblouk a v Číně se říká vždycky prostě dát kredit tomu zdroji. A já tohle to hodně sleduju u různých šampionů a dneska slavných koučů, který si vychoval, který ti dávají zasloužený kredit jako prostě svýmu učiteli, svýmu kru. V Číně se říká mistr na jeden den, znamená otec na celý život. No a i s tátou se někdy pohádáš. A třeba spolu nemluvíte pár let, ale je to tvůj táta a stejně tak ty seš prostě jejich kouč a proto já jsem rád, že máme možnost tomhletom podcast třeba pro novější generaci zápasníků, tak že mám možnosti představit jako skutečného otce zakladatele thajského boxu a MMA, takže kluci, kdo tohle posloucháte a kdo jste tady u Petra Macháčka cvičili a naučili jste se od něj, dal vám ty základy a ten morál, tak mu to třeba občas řekněte, jeho to potěší, když mu zavoláte a napíšete a řeknete, hele kru, čau, pojď, půjdeme na čaj, hele, dlouho jsem tě neviděl, kamaráde, a velmi často stačí fakt jenom zvednout telefon, nebo napsat, nebo se stavit, protože on je to drsňák, ale je to taky miláček. Jo? A jak vidíte, tak bojovky jsou jeho srdeční záležitost, celý jeho život, a hodně na tím přemýšlí, a tak mu taky udělejte radost. To je krásný. To je jedna z věcí, které mě třeba hrozně jako trápí. Jo? Opravdu mě to vnitřně trápí, že vidím, já nevím, Ondřej Spejbl Hutník nebo Jirka Žák nebo Martin Karajivanov, dneska slavný Kaučové, nebo André Reinders, ano, to André Reinders, dneska slavný zápasníci Škvor, Reisinger, těch kluků je prostě spousta, tak prostě mají svoje kluby a je to takový jajinkoství a nevidí v žádným rozhovoru, že by se zmínili prostě o tom, jo, že prostě vyrostli u mě, Ondřej Spejbl Hutník u mě strávil od svých 13 let, já nevím, nějakých 16 let svojí kariéry a prostě nevidí, že by tam prostě někde řekl, jako, že u mě vyrost, že to bylo jako... Já myslím, že tam je nějaká zeď, která tam vůbec nemusí být a myslím si, že tak jako ty nosíš tyhle ty zmíněný kluky ztracený hochy v srdci, tak oni nosej v srdci tebe, takže je to fakt jenom otázka, jako zvednout telefon, zavolat a pokecat si a zjistit, že ta zeď, která tam je ve skutečnosti imaginární a je hrozně hloupá, protože je přece super, ať se všem daří, ať mají skvělý výsledky a skvělý žáky a skvělý kluby, no ale pravdou prostě je, že ty kořeny jsou u tebe. A takže kluci, musíte dát tady kru kredit. Já mám jedna z mých vlastností je taková, že cokoliv jsem se kdekoliv naučil, tak si přesně pamatuju, od koho jsem to naučil. Takže velmi často, když učím semináře, lekce a tak dále, i když teďkon tady cvičíme s Petrem společně, tak každou chvíli zmiňuji nějaký jméno a říkám, tohle jsem se naučil od tohodle, nebo od týhle a týhle, protože v to velmi pevně věřím. Některé věci jsem vymyslel, ale moc jich není.
skoro všechno, co učím, tak jsem se naučil od lidí, kteří jsou mnohem lepší a mnohý chytřejší než já, a mě to dělá radost. Když to učím, je dám kredit, protože oni, když je to učitel z Austrálie nebo z Ameriky a já to učím tady v Praze, tak věřím, že se spokojeně převalej ve spánku a že jim to prostě udělá radost a že jim to posílá lásku takhle. To je nádherný, rychlý, ušlechtilý, moc se mi to líbí. No, myslím, že tak by to mělo být. Už jsme zmínili spoustu slavných jmén, bojovníků, koučů, který u tebe cvičili a který dneska působí úspěšně na scéně, a máme ještě jednoho slavného společného kamaráda, a my jsme vzpomínali v podcastu na tom, jak u tebe začínal a jak se ten trénink pak dál vyvíjel, tak bych chtěl vidět tvůj pohled, takže zdravíme Daniela Landu a řekni nám, jak u tebe začal, jaký jsou tvoje první vzpomínky na trénink s Danem a jak se to pak postupně rozvíjelo až to dnešní hluboké přátelství, ten velmi pevný vztah toho učedníka a toho mistra, který já mám možnost často sledovat, a vždycky mě to úplně prostě hřeje u srdce, tahle ta jako jak ta bratrská láska, tak ten prostě ten vztah toho učedníka a toho mistra, protože on prostě jako Petr Krumacháček, to je prostě pro něj jako pan někdo v jeho životě. Takže jaký jsou ty úplný začátky a kam se to posunulo? Hele, to je jako úžasná otázka, prostě tohle stobrte, na to se mě jako nikdo snad nikdy nezeptal. Já Dana beru jako svýho víc než bratra, prostě to je součást mojí bytosti, to je člověk, ze kterého bych kdykoliv položil život. To je prostě tak. A seznámili jsme se někdy před 20 lety, před 20 lety, když ho kluci ode mě, který byli skýni v tu dobu, to znamená Luboš Hyena Vrňata a Martin Míča, tak ty ho znali z Orlíku a z nějakých takových jako akcí, což já jsem sledoval jenom tak okrajově, protože v tu dobu jsem byl nejzapálenější prostě v tréninku. Tak ho přivedli na trénink a přivedem ti tady prostě takový jako rvavýho zpěváka, prostě to by mohlo být fajn ho trošičku jako něco naučit, jako to by bylo dobrý. Tak ho přivedli, no a já jsem okamžitě jsem prostě viděl draka ve dveřích prostě, jo, to s ním prostě přišla neuvěřitelná osobnost. Surová energie. Ano, neuvěřitelná energie, prostě ohně, která vlezla do těch dveří prostě, a on už tenkrát trošičku nějak koketoval s boxem, ale samozřejmě z hlediska thajského boxu a kickboxingu, který jsem v tu dobu dělal jakoby hodně, tak ten klasický box byl jinak postavený, takže jsme mu to museli jakoby trošičku překopat, jak postavení, postoj, podržení rukou, i ten pohyb jako obecně, protože byl vyskákaný jako koza a držel ruce jak housličky a museli jsme to posunout, prostě nebyla tam ta agrese, pořád si s tím chtěl pinkat a hrát, to prostě my jsme tenkrát nedělali, my jsme to mátili na bomby. No a evidentně se mu u nás zalíbilo a tam začalo vznikat postupně velmi zvláštní vztah mezi náma. Já jsem Dana vlastně vždycky jako vídal v jeho periodách, kdy on měl umělecké období, kdy tvoří prostě muziku a líbá se s můzama a skládá texty a žije naprosto nezdravým životem, prostě kdy tvoří většinou v noci, kdy má největší klid a přijde k němu ta můza a jí nezdraví věci a pije alkohol a prostě nechová se vůbec tak, jak by se sportovec chovat měl. A potom vždycky přišel a říká Kru, můj učiteli, dej mě dohromady, a já jsem měl pár měsíců na to, abych ho dal dohromady před nějakým dalším projektem šíleným, kdy se rozhodne prostě závodit v autě mistrovství Evropy nebo něco. Plava se žralokama a vyhrát mistrovství, souboj s mistrem světa v thaiboxu a dalšího šílený nápady. No to jsou jako nápady posledních let, že jo, ale tehdy prostě jenom závodil v různých jako autokrosech, tahách
stáčích, rally, motokárách a všem tady těm. A na to bylo potřeba, aby to tělo měl nějakým způsobem pevný a připravený. A já to dělal vždycky tak, co jsem uměl nejlíp, tedy pomocí těch bojovek. Uh-huh. Jsem ho srovnával a fungovalo nám to doposud, než jsme poznali jakoby úžasnou věc, a to je tvoje cvičení a tvoje učení Strong First a kettlebelly a věci kolem toho i s filozofií spojenou, což já mám hroznou radost, že jsme se spojili a připravíme další projekty, protože mě to neuvěřitelně oslovilo, naplňuje a je to skvělá věc. Ale ještě se vrátím k Danovi a vlastně už tehdy, tenkrát jsem Dana donutil do nějakých zápasů, on udělal 1-2 amatérské zápasy, uh-huh, kdysi dávno na těch legendárních Brumlovkách, uh-huh, a potom měl dlouho jako pauzu a potom vlastně přišlo období jeho kejků a teda výzva nebo kejkl k tomu, že chtěl vyzvat mistra světa v thajském boxu, prostě, no, že vyboje zápas, profesionální zápas v thajském boxu, mm-hmm, a já jsem vybíral prostě z mnoha soupeřů, až moje volba padla na Riku Imonena, dvojnásobného mistra světa, prostě mýho dlouholetýho kamaráda, se kterým jsem se znal ze světových šampionátů a turnajů a měli jsme k sobě jakoby kaučové velký respekt. Mm-hmm. Říkal jsem si, tenhle ten kluk udělá prostě s Danem Landou prostě ten úžasný zápas, prostě to bude ono, to si myslím, že bude dobrý, že ho nebude šetřit jako někoho, kde je můj kamarád, bude s ním bojovat, ale bude s ním bojovat rytířsky. Uh-huh. A potom se ukázalo, že to bylo prostě úžasná volba, že přesně tak to bylo, že jako on byl odhodlaný Dana opravdu knockoutovat, chtěl mu rozpoltit hlavu loktem, uh-huh, což se ukázalo tím jedním katem, jako který mu udělal. Ale prostě, když viděl, že Dan má úplně v hajzlu ty kolena, tak rytířsky prostě mu ty kolena jako nerozkopával a bojoval s ním zbraněma, který měl ten Dan, a prostě to mi přišlo neuvěřitelně šlechetný. To je rytířský souboj skutečně. Velmi, velmi rytířský. Doporučuji si lidi si to pustit, k tomu bych určitě potom ještě, jestli na to budeme mít chvíli, jako řekl nějaký pozadí, ale prostě Daniel Landa je pro mě, je to součást mojí bytosti, je to neuvěřitelný miláček, je to úžasný člověk, ať si o něm kdo chce, co chce, říká. A je to opravdu velký člověk s velkým čel, který má neuvěřitelný charisma, má přesně to, co já si představuji, že by měl mít správný rytíř, a to, co nemá, tak na tom pracuje. To je úžasný. Mm-hmm. A samozřejmě posluchačům doporučuji si pustit videoklip k písničce Urus, která zaznamenává váš tréninkový pobyt v Thajsku, a jak samozřejmě písnička je skvělá, ale ten vizuál je prostě skvělý, protože tam ukazuje mistra a učedníka a zároveň prostě pevný kamarády a bratry ve zbrani, jak spolu trénujou, jak se připravujou, a pak je tam i ten samotný zápas a ta radost prostě z toho utkání, a to je prostě pecka. Dan, co říkal, když jsme se bavili, tak říkal, hele, já jsem byl rváč, ale Petr Macháček ze mě udělal válečníka, ze mě udělal bojovníka, a já beru ten trénink thajského boxu u něj jako prostě duchovní záležitost. Je to tak, jako já jsem třeba Danovi do tého divoký skinheadský povahy jsem mu tam začal přidávat různý dechový cvičení nejdřív a vizualizace a meditace, uh-huh, a najednou se z toho začal pomaličku tvořit, protože on je neuvěřitelně představivý člověk, má úžasnou fantazii, je to vizionář, a prostě začal do toho dávat věci z těch poznatků, který měl jak ode mě, tak i ze studia různě ve světě z védských spisů, ano, u Maorů na Novém Zélandě, a to spousta lidí o Danovi neví, že hodně čte, hodně se zajímá o staré kultury a staré filozofie, a že z toho hodně čerpá a jako skutečně praktikuje. A ještě jsem chtěl mluvit o té hypnotické, mm-hmm, terapii, a vlastně začali jsme z toho tvořit vlastně systém mentálního coachingu založený na runovém systému, prostě tak, aby to bylo uchopitelné pro běžný lidi, a prostě hlavní tváří tady toho prostě je Daniel Landa, prostě, a tvůrcem je Daniel Landa prostě, který je tady v tom jako geniální, to
tam ten můj přínos do toho je, dejme tomu, jakoby nějaký, ale prostě celý to udělal on. To je tvoje další vlastnost, Petře, kterou samozřejmě z toho, jak se setkáváme, kterou vydávám, a to je ta pokora a ta skromnost. A to je věc, který si strašně moc vážím a vždycky se tě snažím tak jako trošku nakopnout víc a říkám, Kruhu, podívej se, takový zkušenosti, ty jo, takovýhle výsledky, jo, musíš být víc pyšnej na to, co si dokázal, ale zároveň mě to hřeje vždycky ta tvoje skromnost a pokora, takže nevěřím, ale vím, že ten tvůj přínos byl výrazně větší a řekl bych, že to byla společná alchymie, že prostě se potkali ty duše starých válečníků a dali něco dohromady a co jsem tak slyšel, tak myslím, že se něco plánuje, že se něco chystá a že uvidíme, jak nám světové okolnosti a dění dovolí, ale řekněme 2021 by se mohla spustit nějaká hodně zajímavá, hodně velká věc. Ale nebudeme nic prozrazovat, ne? Já si myslím, že malinko můžeme prozradit, že tady právě jde o spojení tvého know-how, tedy co se týče silovek, úžasného cvičení, kdy vlastně s minimálním úsilím dosáhuje člověk maximálního efektu se zdravotním benefitem, co mě fascinuje, práce s dechem, kterou předvádíš, to je úžasný. A ono se to ruku v ruce snoubí s tím, co učí, když to řeknu, Daniel v mentálním coachingu a s tím, co já se snažím ze svojí maličkostí ukazovat jako v bojovkách. A vlastně tohleto spojení si myslím, jako, že vyplodí fantastický jakoby tréninkový systém nový, který by mohl být zajímavý pro obrovskou širokou škálu lidí, že to nemusí být jenom lidi z bojovek, ale prostě právě každý si v tom může najít své a bude to úžasný určitě. Takovej osobnostní rozvoj válečníků, učenců válečníků. Moc se na to těším, pracujeme na tom a jako bude to pecka, bude to něco, kam my sami bychom chtěli jít, že jo, jako před x let. Takže soon, brzy. Fajn. No a když už si načetnul cvičení s kettlebell, protože jsme se pustili do společného cvičení a velmi si to užíváme, tak jaká je tam ta tvoje cesta k tomu a co na to říkáš, Petře? Já nejdřív chci pochválit tvůj čaj puer. Je fantastický, je opravdu skvělý. Nemůžu se ho nabažit, moc mi chutná. Takže doporučuji všem, pijte puer. Nejlépe s bratrem Pavlem Mackem. Hele, kettlebell prostě mě naprosto uchvátil. Já se snažím zhruba v průměru každý 3 roky, co jsem tak počítal, přidat do svého života nějakou novou dovednost. Jo? Snažím se neustrnout na místě, snažím se neustále vzdělávat ve všech jakoby aspektech života, nebejt zalezli v té svojí noře té tělocvičny a myslet si, že už jsem sežral všechnu moudrost světa a že s tím vystačím prostě, než umřu. A vždycky, když jsem si jakoby myslel, že už mě nic nového nepřekvapí a neuchvátí, tak prostě vždycky přišlo něco strašně zajímavého. Jo, takže dělám takhle, tímhle tím způsobem dělám jakoby spoustu sportů, dneska se tomu říká extrémních a teď mám hroznou radost, že jsem měl to štěstí osudový a narazil jsem na tebe a na to, že seš nejlepší v této sféře. Tím ti nechci nějak skákat do prdele, prostě myslím si, že tak to prostě je, já to tak mám. A prostě hrozně mě to fascinuje, vidím, jak prostě se můžu dávat dokopy. Já jsem měl loni nějaký zdravotní problémy, při kterých jsem nemohl, nesměl jsem měnit stravovací návyky a nesměl jsem se ani hýbat. Nesměl jsem trénovat téměř vůbec, trvalo to přes rok. A
během toho jsem přibral z nějakých svých 85 kg, jsem přibral na 103. No a dost mě jako trápilo, že se mi ten internetový svět jako začíná vysmívat. Oh, macháček, tlustý prase a takhle. A já, který jsem byl celý život zvyklý, prostě, že dělám spoustu sportů na slušný úrovni a jsem v kondici prostě, tak mě to hrozně samozřejmě trápilo. A teď vidím prostě, jak jsem za pár neděl prostě cvičení dvou cviků se železnou koulí jsem zesílil, padají mi tuky dolů, cítím se skvěle a děje se s mým tělem něco, co jsem považoval za báchorky z říše fantazie. Prostě moje operované koleno, menisky mám venku, tak se mi prostě, to mi urval mimochodem Petr Monster Kníže, můj kamarád, další, zdravím tě, Peťo. Mrzí mě, že jsem tě tenkrát donutil to odklepat a ty jsi mě potom urval koleno. Tak to koleno mě trápilo prostě hodně, tak jako, že jsem byl dny, že jsem nemohl ani chodit. Nikdo to samozřejmě na mě nedal, nemohl poznat, protože se snažím nekulhat, ale jako slzečky si utírám v ústraní. No ale já mám dojem, že prostě tímhle tím cvičením ne dojem, prostě cítím fyzicky, že se mi to léčí a lepší. A prostě přikládám to benefitům cvičení se železnou koulí. Prostě úplně mě to fascinuje. A jak si pochopil, tak já to mám hozený tak, že prostě radši bych umřel, než bych necvičil. Jako, jo. Mám to celý život hozený tak, že si nikdy nevybírám lehčí cestu a vždycky těžší, takže když se uklízejí činky, tak já se snažím prostě si vzít to nejtěžší a tak to mám prostě a kolikrát mi to ani nepřijde jako divný. A to, že hledám jakoby rekordy, tak není nějaký, že bych byl egomaniak, ale spíš to prostě tak mám nastavený, tak to mám hozený, že celý život hledám prostě tlačím ten svůj výkon k nějakému pomyslnému vrcholu. A je to teda i v tom, že já nevím, začal jsem pádlovat na kajaku divokou vodu a hned první rok jsem se vrhnul do soutěže, do toho nejhustšího, co tady je prostě, jo. A jel jsem čerťáky, jo. V první rok hrozně jsem se tam rozsekal do krve prostě, strašně. Tahle motivovanost, ta je hrozně super a pro mě jako pro kouče je to prostě jako nádherně si to užívám mít kouče světového charakteru, prostě top špičku, se kterým cvičíme a který se rychle učí, který poslouchá, který o tom přemýšlí, který vždycky se zeptá a říkám, tyjo, jako z našich debat, které pak vyplynou, kdy ty vyprávíš o svém tréninku, ať už horolezeckým, nebo nácviku na maraton, nebo tohle, říkám, Hergo, tyjo, Machajda si na to přišel sám, to, co já jsem musel jako studovat, tak on si na to přišel sám, takže jsem vždycky ohromený jako tvojí metodikou, jak jsi říkal, jak jsi cvičil na schyby na jedné ruce, říkám, no to je přesně ono, jak se to dělá, a jak jsi cvičil na lezení, a říkám, tyjo, no to je taky ono, a na maraton, no jo, to je prostě přesně, takže máme tady takovou uzavřenou partičku, že jo, Dan začal tahat železo a říká, počkej, až přijde Machajda, ten nás tady všechny strčí do kapsy, že jo, za chvíli, no a taky jenom koukáme a myslím, že si to všichni hrozně užíváme. Hele, jako si neuvěřitelně jako laskavý, já si připadám jako největší poleno a dřevo, který tady s vámi je, protože a jsem úplně rozčílený z toho, že Daniel tahá ještě těžší kouly než já, ty mě nechceš k ní pustit, k té velké těžké kouly, nebo samozřejmě fascinuje, co děláš ty, když vážíš 65-68 kilo a hážeš tady s 55 kilovou koulí, no to mě prostě neuvěřitelně fascinuje a chci to umět co nejdřív už taky, ale chápu, že všechno má svůj vývoj, ale prostě ty splašený hřebci ve mně prostě, tak ty musím držet hrozně na úzdě, aby to tělo moje 53 letý, aby se nerozbilo dřív, než tam doběhneme na ten výkon. Já říkám Péťovi, hele, vem si 20 a teď vidím, jak bere 28 a říká, tuhle, že jo, a už vidím ty čertíky v těch očích a říkám, kru, já to poznám, i takhle z dálky, že to není 20, že to je 28. Tak se zasmál, že to zkusil, já jsem se taky zasmál, že jo, ale je lepší někoho takhle trochu brzdit, než ho prostě muset jako kopat
s prominutím do prdele, aby jako nebyl chcípáček a koukal makat, že jo? Takže je to velká radost a hrozně se nasmějeme na tom cvičení. Petře, byl dotaz taky od fanoušků, samozřejmě bojovky, thajský box, MMA a tak dále, je záležitost násilí, jo? A to násilí je možný použít k dobrý věci, ke špatný věci. Devadesátky byly divoký, brutální, prostě bitky, ty si spoustou bitek sám prošel, spousta tvých žáků prošla různýma bitkama a některý byly jako fajn, některý byly méně fajn, některý zpětně vzato se na to člověk podívá a říká, ty, to bylo blbý, prostě. Tak jak se posunul za ty léta, co se týče tohohle toho prostě násilí, ulice, bitek, rvaček a jaká byla ta transformace a jaká je ta transformace těch rváčů v ty válečníky u tvých studentů? No, já dneska vidím, jak samozřejmě ten svět jde do prdele. Tohle je nekorektní podcast, takže tady jsme úplně v pohodě. No? já vidím ta výchova těch dnešních mladých mužů prostě, jak je víc a víc měkčí a zženštilejší. A trápí mě to, protože ať nepovažuju se za žádnou jakoby staromilec jsem, to se nedá říct, ale prostě za starou strukturu, takhle jako, jo, ale inspirují mě prostě výchova v Agoge ve staré Spartě, prostě, kde ty kluky dávali od 6 let, je dávali prostě do táboru, kde je vychovávali prostě bojovníci, válečníci, kde ty kluci strádali hladem, zimou, denně měli těžké výcviky v různých stylech boje, byli připravováni na válku a přitom museli být jakoby všeobecně vzdělaný, museli umět recitovat, museli umět zpívat, byla to harmonie těla i ducha. A v Číně je takovej ideál toho učence válečníka, ano. Že nejseš prostě jenom jako to tupý hovado, který se pere, ale že jsi zároveň vzdělaný a kultivovaný. Stejně tak ta starořecká Kaloka Gátia, kterou ty zmiňuješ. A je to kolébka vlastně dnešní civilizace, že jo? Jako dnešního filozofického světa, dneska všeho, tak když se na to podíváme, tak prostě to je věc, která mě inspiruje obrovským způsobem, fascinuje. A co tím chci říct, že prostě můžeme vychovávat bojovníky vysloveně v rytířském duchu, ale prostě když se ty kluci jakoby nikdy si to nevyzkoušejí, nikdy se nepoperou, tak to bude prostě umělá nějaká vytvořená bytost, která nebude mít tu reálnou zkušenost. Já si myslím, že to k tomu prostě patří, že by se ty kluci v určitým vývoji svého života měli poprat. Ať je to někde jako za školou, nebo je to prostě, tím myslím, tenhle ten pubertální věk, od puberty do nějakých 25 let, by se ty kluci prostě měli poprat na ulici, na diskotéce někde. Prali jsme se statisíce, možná miliony let, že jo? Takže jako ta válka a to násilí nějak v nás je. Ano, prostě. Ano. Ale postupem se to musí kultivovat a lidi by si, no chlapi by si hlavně měli uvědomovat, že ta síla, co dostali do vínku, takže by měla být směřovaná k ochraně těch slabších. A že by měla být v tom rytířském duchu prostě používaná správným způsobem. To znamená, že ne každý dostane tu sílu do vínku. Někdo je prostě dobrý ekonom a baví ho jezdit jenom na kole, což chápu. Já to mám hozený tak, že lidi se rodí jako bojovníci a jako rolníci. A někdo je rolník, a když přijde jiný bojovník, tak mu tu úrodu sebere. A prostě já se snažím vychovávat bojovníky, válečníky, ale ty rytíře světla, ty, který jsou na straně toho dobra, ne k výbojům, ale k obraně, pardon,
jak říkáš, ten rolník a ten válečník, tak je krásný přísloví, že je lepší být válečník v zahradě, než zahradník ve válce. Ano, ano. Takže takže vychovávat ty lidi k tomu, aby tu agresi dokázali zkrotit, aby ji dokázali skultivovat, používat ve správný moment a ke správnému účelu, ano, to je v pořádku. Tak by to mělo být, ale k tomu vychovává většina bojových umění, protože je tam respekt, disciplína, funguje to velmi často na podobných principech jako v armádě, vlastně, kdy toho cvičence člověk nejdřív zlomí, aby mohl vychovat vlastně novou osobnost, protože ta stará osobnost je většinou nějakým způsobem narušená. A dnešní moderní způsob výchovy bohužel zanedbává v tom yin a yangu, v té rovnováze toho světa, tak vynechává ten princip toho té síly a toho zla, která by měla vyvažovat ten princip té jemnosti a té toho dobra. A vlastně myslím si, že ta rovnováha toho světa by měla být tady v té harmonii. Takže asi navíc myslím, že, a to je jeden z mých oblíbených filozofů, který ho často cituju, Jordan Peterson, on říká, člověk si musí v sobě uvědomit právě tu kapacitu k tomu zlu a pak s tím musí něco dělat a musí s tím pracovat, protože když to zamete pod koberec, tak ten finální výsledek bude mnohem horší. Takže on říká, buď ten nejnebezpečnější na planetě, ale měj to pod kontrolou. To znamená používat pak ať už ty bojové dovednosti, anebo tu sílu, tak to používat prostě pro dobro věci. Takže myslím si, že ten přirozený oblouk, a obzvlášť samozřejmě jako thajský box a MMA, dneska už cvičí spousta prostě kluků jakoby z kanclů, protože je to disciplína, která je baví, technická, ve který se nějak zlepšujou a nepůjdou se nikde prát na diskotéky a ani nepůjdou do klece nebo do ringu, ale kultivuje je to, dává jim tam právě ten yang do toho jejich jinu. Ale pokud to tam nenastane, tak ona tam, pokud prostě evolučně jsme tady měli tisíce, statisíce let, kdy opravdu ta agrese tam hrála nějakou roli a nebude se s ní nějak pracovat a nebude se kultivovat, tak i u totálních intelektuálů to udělá prostě, se to objeví někde jinde, jo, a to zlo se dá pak napáchat, já nevím, nenávistnýma komentářema na Facebooku a nebo jinde. To je moje teorie. Je to tak, naprosto s tebou souhlasím. Úplně. Super, Petře, blížíme se ke konci. Já jsem věděl, že to bude dlouhý podcast. Myslím, že to je nejdelší podcast, co zatím jsem měl a přesně jsem věděl, že to tak bude a moc jsem se na to těšil. Já se ještě hrozně krotím, abych nevyprávěl různý kudrlinky. To uděláme pokračování, když tak, že jo, protože tohle bude samozřejmě hitovka. Ale pokud by si měl dát ze svého profesního hlediska a tvojich dlouholetých zkušeností doporučení začátečníkům, co se týče tréninku, bojovek, profíkům a koučům. Kdybych měl vybrat jeden tip pro začátečníky, kluci, dělejte tohle. Profíci, kluci, tohle je důležitý. A pak koučové, učitelé, hele, tohle je důležitý. Takový prostě top 3 tipy pro tyhle ty 3 skupiny. 3 tipy v čem? Jako, jak to myslíš? No, pro trénink, cokoliv. Proto pro zlepšení. Takže někdo chce začít cvičit a ty bys mu měl dát jednu radu nováčkovi. Jednu radu. To je těžký teďko. Ne? Vytrvalost. Já v první řadě stavím na vytrvalosti. Pravidelnost. Pravidelnost. Pokud bych měl říct nováčkovi jako první věc, tak bych mu řekl pravidelnost. Chod pravidelně. Ano, jako plácnu, cvičíš 3x týdně, tak přesto vlak nejede. Pondělí, středa, pátek, seš tréninky tam. Tréninky nazdar. Trénink je v jakýmkoliv stavu a v jakýmkoliv, protože já vidím, velmi často jsem to viděl, že přišel talentovaný borec, naučil se za velmi krátkou dobu prostě všechno možný, od zápasu úžasný ten a zmizel prostě ze světa, ztratil se. Dneska ho potkám, je to 140-kilovej podnikatel a nic. A nic. A daleko větší radost potom mám z borce, který nemá žádný talent. Chodí pravidelně,
trvá mu to léta, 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 než se dostane na nějakou úroveň a je tam pravidelně pořád a je to, ta cesta je cíl, je to uh-huh. smysl jeho života, že trénuje, že je zdravě, uh-huh. trénuje a to je prostě úžasný, tak to má být. A ta pravidelnost je podle mě naprostý klíč ke všemu, jako že jsem zraněný, mám zlomenou nohu, tak prostě přijdu cvičit, aspoň to, co jde, cvičit se zlomenou nohou. I kdyby jsem měl stínovat na posteli údery, nebo i kdybych měl zlomený v obě ruce a v obě nohy, tak prostě přijde čas tréninku, tak prostě budu trénovat alespoň ve svý mysli. Odstínuju si, nebo odběhám si, nebo... Hledám způsoby, jak a nehledám důvody, proč ne. Ano, ale prostě ten čas toho tréninku musím strávit tím tréninkem, tím, uh-huh. tím co mám dělat. Jo? Vždycky zmiňuji Viktora Peštu, který ve středu mu urvali koleno na nějakou páku ve čtvrtek operaci a v pondělí byl v tělocvičně na silovky, na kondiční trénink a říkal, co můžu cvičit, že jo, přišel o berlích, tak jsme vymysleli, OK, na zádech, budeš cvičit nějaký floor pressy, tady máš gripper, budeš cvičit prostě sílu, nějaký cviky na břicho, na zemi, který půjdou a to je skutečná mentalita válečníka, jo, který, OK, co můžu cvičit. Vytrvalost. Skvělý, tak to má být. No, super. Takže pravidelnost, vytrvalost. Pravidelnost. To jsou ty začátečníci, co profíci. Někdo, kdo už je fakt, jako řekněme, je úspěšný, jakou bys mu dal radu? Tam bych asi dal největší radu v tom obezřetnost na zranění. Tam bych, protože co se vlastně děje, jako nejčastěji s těm profíkům, že přijde zranění, je jedno jestli v zápase nebo v tréninku, potom přijde nějaká fáze jakoby léčení, hojení a ten profík se potom vrací do toho tréninkového cyklu tak, že nejčastěji s tím neskušený se snaží vrátit co nejrychlejc. Mm-hmm. A to je tam, kde byli před tím zraněním. Přesně, a tak to není. Jo? On se musí zase začínat od spoda mm-hmm. a po té křivce stoupat nahoru. Takže tam jako obezřetnost před tím zraněním, takže tam jako je to o takové umírněnosti, mm-hmm. o tom hodit to do většího klidu. Třeba Ondřej Spejbl Hutník, jeden z mých absolutně nejúspěšnějších jakoby, šampionů a žáků, tak my jsme se mu celý život jakoby tak trošičku posmívali, že odfláknul každý trénink. A cokoliv jsme dělali, tak se snažil jakoby odfláknout. Mm-hmm. Jo, jako po svým to trošku odflák. Mm-hmm. Ale byl pořád neuvěřitelná hvězda. Mm-hmm. Jo? A vlastně neměl téměř zranění za svoji kariéru, jo. Takže byl opatrný, byl chytrý. Ano, a já dneska jakoby v tu dobu, když jsem ho trénoval, tak jsem to nes jako těžce, vadilo mi to, že se fláká, že jsem řekl, já nevím, kopni 1000 low kicků a věděl jsem, že jich kopnu polovičku nebo dvě třetiny, jako. A prostě potom přišel zápas a jemu to stejně fungovalo, takže jsem si říkal, dokud mu to funguje, tak nemůžu udělat radikální změnu, abych mu řekl, a teď něco. Ne. A jemu to fungovalo celou kariéru, jo, tohle to flákání. A naopak jsem viděl, jako to je sympatický, já dělám to samý cvičení, já to cvičím víc, než je třeba. A zase naopak, jako vidím lidi, kteří držou strašným způsobem, a mají obrovskou šňůru zranění, jako další můj miláček, jako Daniel Vítovec, jo, je chodící válečnické srdce. Neviděl jsem nikdy většího bojovníka, nikdy. Daniel Vítovec je bojovnický bůh, prostě to je monstrum, to je frér, který od zápasu zápas se zlomenou nohou, který prostě roztříštěnou hlavu, prostě x úderů loktama a on prostě uprošoval rozhodčího a doktora, ať ho tam pustí, ať mu dají 30 vteřin, zamáznu mu tom vazelínu a dej mu 30 vteřin, že toho soupeře ještě zkusí porazit, jo. Prostě, který nastupuje do zápasu, prostě nemocnej, zraněný, cokoliv prostě před jedním velmi důležitým zápasem si těsně v ringu, než rozhodčí řekl fight, tak si utrhnul hamstring. Při rozcvičení v ringu hodil si lano, nohu na lano, utrhnul si hamstring, řekl, právě mi to prasklo. A já, tak to zrušíme. A on, ne, ty jsi se zbláznil. A šel bojovat. No a Daniel Vítovec prostě trénuje neustále. Jo? My ho o tréninku jenom brzdíme. To znám takový lidi. No?
No a on si přivodil prostě obrovskou sérii prostě zraní. Mimochodem to je borec, který nikdy nemá lehký zápas. Jo, že by se stalo, jak my tomu říkáme, operace rychlý prachy. Jo, že přijdeme prostě, dáme 3 kombinace, skrábneme peníze a jedeme domů, tak to se nám s Danielem nikdy nestalo. Jako. Víme vždycky, že to bude řežba, že to bude bitka. On to ví, já to vím prostě a nastupujeme do těch zápasů s tímhle tím jakoby už jakoby jasným vizí, že to takhle bude a nejsme překvapení potom aspoň. Ale co tím chci říct, že on má prostě obrovskou sérii prostě úrazů a zranění a podle mě se z toho nevyhrabe do té doby, dokud nebude mít nedá si tu brzdu přesně ten klid do toho větší, dokud se neumírní. Super, máme začátečníky, máme profíky a tip koučům, který učej bojovky. Thai box, box, MMAčko, prostě bojovky. Jaký tip bys dal pro kouče? Já si myslím, že správný trenér by měl jít neustálým procesem sebevzdělávání a zkoušek a testů. To je sebevzdělávání jedna věc, protože tam člověk spadne do takového pocitu, že když sleduje nejrůznější trendy ve fyziologii, že sleduje nejrůznější trendy ve vývoji bojových uměních nebo v čemkoliv, to je jedno, tak prostě, že je OK. Ale OK je až tu chvíli, když prochází i různýma testama. Jo, to znamená, on si musí neustále zvyšovat svoji kvalifikaci ve všem možným. Ať už to je v různých kurzech zdravovědy, první pomoci. Já si myslím, že správný trenér, jakýkoliv trenér, by měl být na úrovni prostě vystudovaného medika. Že by měl být na úrovni vystudovaného fyzioterapeuta. Že by měl být na úrovni vystudovaného psychoterapeuta. Jo, a tyhle... Že to je multiobor. Ano, je to multiobor. Je to práce s lidma, která je jakoby neuvěřitelně citlivá a má velmi široký spektrum. A je hrozně důležitý se neustále jako vzdělávat, neustrnout v nějaký svý ulitě. A i když je člověk třeba velmi úzce specializovaný na jednu jedinou věc, tak i v té jedné jediné věci by měl neustále si rozšiřovat obzory a vyhledávat co nejvíc informací a vzdělávat se v tom. Takže moje rada pro kouče je nikdy nestát na místě a jít pořád dopředu, jít pořád vpřed. Super, paráda. Co bys chtěl vzkázat posluchačům našeho podcastu, jestli máš nějaké něco, co ti leží na srdci, nějaké poselství, nějakou moudrost nebo nějaký vtip, co bys si chtěl vzkázat posluchačům Semper Fortis podcastu? To je vždycky věc, když se mě tady na to někdo zeptá, tak já jsem si všiml, že v těch rozhovorech to je hrozně otázka jako nálady, jakou to v tu chvíli jakoby mám. A třeba v poslední době nejvíc řešíme, že otázku demokracie, otázku svobody a otázku jakoby toho, kam se ubírá lidstvo vlastně v poslední době. A mě teďkom prostě v hlavě neustále rezonuje tušme se. Jo, starý sokolský heslo, jo, prostě to je jedna z věcí, prostě která si myslím, že by měla zaznít obnova Sokola, prostě jako sokolský organizace, která by měla... Zdraví, síla, kondice, morál. Přesně, ať to jsou muži nebo ženy, prostě ten národ by měl být silný, zdravý. Je jedno, jakýkoliv národ by měl být silný a zdravý, nemyslím teď jenom český. Lidi by měli být silný, zdraví a měli by mít ten selský rozum. Myslím si, že to je prostě věc, která může někomu znít jako planý fráze nebo jako kliše nebo legračně to může znít, ale já si myslím, že v tom je prostě schovaná obrovská moudrost našich předků. Ve zdravém těle zdravý duch prostě a ten zdravý duch pro mě je synonymum prostě zdravého selského rozumu, kterého mi přijde, že se v dnešní době spoustě lidem a hlavně politikům nedostává. Jo, když vidím ty tlustý čuníky, který sedí ve sněmovně, vochlasty, nestřídmí,
v životě, v jídle, v pití. Pokrytecký. Pokrytecký, ano. A přesně prostě od toho se odráží, stav jejich těla se odráží ve stavu jejich ducha a ve stavu jejich vyjadřování. A to si myslím, že tam je jakoby kořen všeho, že prostě když by sněmovna byla plná kalokagátických atletů, tak si myslím, že by i ty rozhodnutí byly daleko zdravější pro ten svět náš. No. Tak třeba bude. Uvidíme. Každopádně to je tvoje práce, to je moje práce a spousty našich kolegů. Jediné, co s tím můžeme dělat, je víc příkladem a doufat, že prostě někdo si řekne, hele, to je vlastně dobrý, tak to budu dělat taky. A já mám radost, že se spojuje spousta lidí napříč oborama. My jsme spolu začali cvičit a se spoustou dalšíma lidma bavíme se a povídáme se a čerpáme jeden od druhého a prostě vzájemně šlapeme do toho kopce a vzájemně se tlačíme a taháme a jdeme spolu a já s toho mám velkou radost a takže nepochybuju, že co se týče na toho pole ty, řekněme, spirituální, morální a fyzický obrody, že tady máme co nabídnout tím, co my sami děláme, abychom vedli příkladem a tím, co budeme prezentovat a učit našim žákům a kamarádům. Je právě skvělý to, jak děláme věc, která lidi spojuje místo, aby rozdělovala tak, tu společnost. Tak, to je, myslím, že je důležitý. Kru, já ti moc děkuju za návštěvu v podcastu. Hrozně jsem si to užil a už se těším, až si ho poslechnu znovu, protože je tam spousta věcí k zamyšlení. Těším se samozřejmě na naše další setkávání, ať už v tělocvičně a nebo mimo ní. A přeju ti jak jinak než zdar a sílu. Já moc děkuju, Sifu, za tohle pozvání. Moc si toho vážím, že jsem mohl říct zase pár věcí z té historie, protože si myslím, že dneska ten svět, když nezná svoji historii, tak nemůže znát svoji budoucnost. Takže myslím si, že to je moc dobře, že když se to čas od času někde ozve, že jsem mohl říct pár svých myšlenek a doufám, že nebudu těm lidem připadat arrogantní, namyšlený nebo rozum brada. Děkuju všem. Vážení posluchači, je to miláček. Děkuji vám za pozornost a samozřejmě, pokud se vám podcast líbil a věřím, že se líbil, tak poprosím, sdílejte ho na sociálních sítích, na Facebooku, na Twitteru. Samozřejmě budeme rádi, když se dostane k dalším posluchačům. Budeme samozřejmě rádi za jakákoliv hodnocení na Apple podcastech, takže prosím, prskněte tam hvězdičky dle vašeho uvážení, dejte tam i slovní hodnocení, pokud byste měli nějaké návrhy na zlepšení podcastu, na zajímavé hosty nebo témata, kterým bychom se mohli věnovat, tak pošlete prosím e-mail na info@semperfortis.cz. Takže děkuji vám za pozornost, těším se na poslech příště, užívejte, zdar a sílu.